Dámy a pánové, vítejte u dalšího pokračování z Expedition Mudrunner Game. My jsme minule měli neotřesitelný ostrov, docela to začíná být pro mě pikantní mise. Dneska bych chtěl jet mechanickou rostničku, kompletní analýzu, teď nevím, kde jsem ji viděl, počkej, abych vás tady teď nemystifikoval, ale myslím si, že následují světla. Tady je motor LAS 8. T290, mechanická rosnička, tak nakonec to byla ta mechanická rosnička. Je to teda opět ten neotřesitelný ostrov, čili budeme navazovat na minulou epizodu, protože jsme si z minulého ostrova odemkli konečně stanici, máme tam dvě. No a tady, co jsem koukal podle té mapy, zaplatí to za 40 000. Potřebuješ dva nákladáky, terénní si vemu, přenesnou meteostanici třikrát, budeme tamhle dávat na ty místa, kde už jsme tak nějak zvyklí. Tam by se vyplatilo věc té první základny, potom hřebenu bychom nainstalovali hned tu první. Druhá by neměla být taky těžká a třetí, ale já vyjedu z té stanice, co jsme si postavili minule, aby nám to trošku více mě navazovalo. Ten motor, o ten mi jde. Motor je nejdůležitější součást, já potřebuji prostě motory, musím už to, ty mi se houstnou, bylo to minule vidět, a já se prostě zkrátka musím dostat na nějaký rozumný čísla. Vemu si Actionka, jakožto primárně, no určitě mu chci dát kotvu, určitě mu chci dát toto, určitě mu chci dát naftu a dvoje součástky. Tak, máš doufám to, co si... Počkej, náklad meteostanice, jasný, sorry. Aha, ale já potřebuji tři. Budu muset samozřejmě klasický operátora a Akašu Ishidu. A jdu na to. Já bych chtěl nasadit každýho na jednu meteo, mohl bych třeba... Já bych chtěl... Jeho východní stanice, no já bych právě sem chtěl... Tady toho, jak zamčená. Severozápadní stanice, no. Tus Acteon, přesně. Jako to bude stát dvě? Zahájit výpravu. Tak když jsem to pochopil, tak jeden by měl být tam a druhý tam, nebo jak to je? Ne, tak oba jsou nahoře. Ne, tak dokonce oba jsou dole. Ale co to je za nesmysl, pro boha, já už to mám mít otevřen dávno. Obnovení, no, bum. Tady už si měl být dávno, ale maestro. Jo, to je cajk. To je cajk. No, takže musíme tady nainstalovat ty. První je tady. A Actionek to pěkně vezme tady. Ha, což to by měla by mi se úplně spláchnutá. Sleduj to, no, pak teda nevím, jak se dostaneme sem. Přestanu ten bro, co jsme si tady vlastně postavili složitě ty mosty, tady jsem vlastně říkal, že nahoru se dostanu. A to půjde, to půjde. Tohle bych neviděl jako žádný problémy si, naopak. Ha. Teď teda asi půjde o to, tuhle stů. Nevím kudy, no, jestli to bude lepší takhle vzít tudy tím lesíkem, mi to přijde jako asi nejspůsobilejší. Tady případně nějaký ty laviny nebo cokoliv tu bude. Nějaký to vylepšeníčko eventuálně, počkej to už. Ale ono se to jako jeví jako stejně jediná cesta. Já bych rád vyměnil tady ty vozidla. Aby jsme si to obměnili, a tak ten motor jsem musel, to mě zlákalo, to pojedu na jistotu teď. Fakt to zkusím udělat úplně brutálně rychle. Ten motor si myslím, že by neměl být vůbec těžký. Tam bude nejtěžší ta na té sopce, no a tady ty dvě meteostanice bych měl podle mě naložit úplně lambádově. No, pár stromků, tady se prosmíkneš, promotáš, jak kapitán, ty brdio, jak kapitán. Pojď. Máme krásný počasí, nám vyšlo, neprší, ty brdio. No, tady je dobrá cesta, je dobrý si zmapovat neotřesitelný ostrov. A jak jsem, opakuj se ten motor, zkrátka, já teda nevím přesně, ke komu to bude použitý, ale tak já doufám, že na co nejvíc vozidel a jednotek z mé elitní skupiny, tyjo. Tato krásná cesta z toho kempu. No, tady už to začíná být trošku ostřejší, já měli zase být nahoru, no, mi to ukazuje, že teď už je pozdě, neřádek.
blbý. Ne, počkej. Já jsem tomu zase dal. Koxo. Otoč tu auto. Nečteš terén, pak to takhle dopadá. Co by tam, ale kdo ví, taková krásná cesta. O, počkej, krásná. Jsem viděl hezčí teda. Zase se tak jako převrátit, než pojedu. Fafrně. Převaluj se. Tak. Uf. Dobre. Trošku pobíčku, ale... Měl bych potom hřebinu zase. Se tam nějakým způsobem záhadným blížím. Tady musel zkoušet ještě nějaké ty vychytávky, třeba to něco najdu. Mám takové tušení, že by to něco na té vyhlídce mohlo být. Ale jako jedno převrácení jsem tam měl, ale určitě bych z toho nedělal vědu. Taky pěkný. Bum. No. Krásně, ale úplně ty bylo těch cest, kolik se sem můžeš dostat cestama. To je pěkný. Počkej, jak nemám, teď jsem... Ale teď jsem jí ves, ale teď jsem si ji naložil na sebe. To je divný. Aha, tak co to bylo jako tohle? Co to zase, a proč jsem tam měl nula? Ta hra mě normálně stresuje a šokuje. Co to teď mělo znamenat? Proč to tam bylo červený, jakože jsem na tom místě, jo, takhle. Ale stejně mi tam bylo nula. Jak nula? A furt tomu asi nerozumím, ještě po 30 epizodách mi to psalo jakože nula. A to je přece blbost, ne? Že tam mám nula těch meteostanic. Že jich je tady nula na místě, to chápu, ale že... ale že já jich měl nula, to je přece blbost, ne? Nejlepší tady asi teda nenajdu. No to nevadí, my se teď přesuneme do toho... tady do tazíka, protože tamhle to je... jednoduchý. No, to byla jedna z těch svěžnějších mis, úplně báječná a nádherná. Hlavně mi zase po druhé době vyšla, že jsem si trošku sednul a mám radost, že první mi si foukne na ty motory. Uvidíme, k čemu to bude, ono to podle mě nebude na ty vozidla z té pouště, ale podstatný bylo, že jsme museli tři meteostanice na tom ostrově, kde jsme se minule pěkně zasekli, nebo já jsem se tam zasekl, a to škaredě teda, s tuzíkem, takže oba dva borci si to můžou dneska napravit tu reputaci. No a jeden, dva, tři meteostanice, nejhorší je ta prostřední, že tam to mám nejméně odkrytí, tam je to do té sopky nahoru a tam to je takový ošemetný s otazníčkem, ale... Jinak celkem jednoduchá mise, což jsem rád, stihneme jich dneska víc, aspoň dvě. No, tohle bylo, jak když... Mávneš proutkem, ty brďo. Počkej, ještě jsem se nedojel. A když mávneš proutkem... Klid. Jsem to mám stočil tady doprava. Počkej, klid. Teď tam tu meteostanicu, ať tak můžeme tady měřit nějaké ty seismografie a grafik. Krásná práce, díky moc. No, a teď nás čeká takový asi ten nejtěžší hřeb této mise. A to je dostat se semhle. Teď musíme zvážit pro a proti. My jsme zde. Sem já se dostanu. V podstatě by se dalo, že se dostanu i dolů. Semhle dolů bych se plně v pohodě dostal. Broty až tady.
A je vůbec funkční, ale tady bych měl mít, ne? Mosty, doufám. Počkej, no to jsem stavil až tady, nebo kde jsem stavil ty druhý, počkej, to bylo až tady vlastně, aj. Takže tady mosty nemám, tady bych musel až fakt zpátky. Tady si je, co tady na ten brod. A tady po pobřeží, teď je otázka, z který strany. Protože to je hora jako bejk, to je hora jako bejk. Z který strany. Se mi tam pojede líp, no jednoznačně z týhle, no. Tady takhle to věc a tudy tam štrádovat. Což by znamenalo vzít teda Stěpa. A zkusit se Stěpem dostat tudy. A to by jaký mělo jít tady, ne? Takhle když to dám tudy. No, je to tak a nikdy jinak. Sice škoda, že už má jenom jednu kotvu, zabiják. Trš. Ale co se dá dělat? Tady bych to takhle zdrandil, takhle tady to bys mě nemělo nějak vystresovat. Tady samozřejmě mosty a tady teprve by to mohlo začínat být nějakým způsobem neotřele zajímavý. Tak jde vůbec o to, jestli se dostanu tady přes to. To bude asi jako i základ. Gumy. To je blbost. A je přes to udělal. Zkušeně, hodně zkušeně. Tady se nedá teď nic moc jako naznačit, no maximálně. Že si zase zvýšíme gumy. Ne, to byla věčná škoda, teď tady přepadnou. Ještě nás čeká výstup tamhle na... Naprosto pěkné zatím, naprosto zkušení. Tak tady to bylo opravdu jenom o tom z těch tří radarů, o tom prostředním, no, ale ten ještě nemám za sebou, takže... A dolů jsem se dostal jako krásně, to teda jako klobouk dole. Šup. Tady doufám, že víš, co děláš, ale asi jo. No tak, co se zase děje? Bože, to je motor, fakt potřebuju silnější motory. Navíc si nemyslím, že je to tak strmé, jak to vypadá. A tady už je to skoro i rovný, člověče. Ha, špička. No tak. Ježiš, to je... Co tě tady drží, prosím tě? Můžeš mi tak ozřejmit? Něco mě drží. Drž. Pomůžem, ne? Tak vezmeme zadní čas. Nechci tohleto, chci zadní čas, říkám. A jedem. No, lepší. Jaj, to je souvaně nemotorný tohle auto, ale... Zastane svou funkci, no tam jsem byl na ten strom, tam mě drží ten strom, no. Musím takhle tak, tam jsem to trošku to, ale cajk, v rámci možností. Kopeček, ale jako líbí se mi, že to stoupání tady není vůbec prudký, naopak.
Krásná práce. Tamhle teda už jsem to vypadá, jsem to malinko zakřik. My jsme jeli vem dron. A dalekohle to zkusím tady udělat nějaký obstřel. Aspoň rámcově. Tak nenajdu vůbec nic, ale minimálně ještě dronem bych si tady mohl udělat trošku představu. To tady, já tu už to vidím. Ale to mi nemůžu udělat, no bylo by to úplně nejlepší, ale... Jaj... Počkej, tady to vypadá, že tady by to šlo ještě oběc. Tady se musíme dostat, jasně, takhle to objedeme zprava. Jo, už jsem doma. Kde to bylo? Tady někudy to muselo být. Tady se zahledá celý oběc, já to radši objedu, nebudu to zbytečně dráždit. A tak tady je jediný stoupání a pak nazdar bazar. Vítězství nad hmotou opět. Chtěl bych tu něco obratnějšího, ale jedu a to je důležitý. Pojď. Motor, naftu, všechno máš. Nedělej z toho zbytečně porod. Tak, tady je teda jediný stoupání, to když zvládnu, tak jsem nahoře. A nevypadá to nějak drsně, čeho chytit se tam je, jeden stromeček tam nechali. To je milý od vývojářů. Přijde mi jde ještě nějaký úkol, ne, to bude všechno. Z té druhé strany tam, to je sebevražda, tam je, co by se natrápil jak blázen, počkej, vytal pneumatiky. Ať zase nedostaneme bídu, tamhle vlevo je to, no, teď je to jedno, ale... Vlevo to bylo míň strmé, ale tady jsou zase stromy. Tamhle taky. Tak pojď, zatmí, večeře, po dlouhý době, po 4 epizodách nebo kdy? Večeře. Já jsem tam nějaký zasekl, ale dobrý. Jsou ty kamínky, to je nejhorší, vždycky co může být tu. Tak. No. Mi řekni, co tady ho drží, jo. Tam je nějaký starý dub. Chtěl by to už fakt nějaký motor. Už se trápí do těch kopců naložený, ale nejede to vůbec, tyjo. On je pěkný rigom, ale je to tady docela podmáčený. To je takový ten terén. No je to na půl blátíčko. Co to bylo? Pneumatiky, aha. Jsem selektivr, jo. Krásná práce, no jestli mi nedají už nic, tak večeře doma. Nebylo vůbec těžký, zase to bude o tom najít tu cestu. Úplně celkem jinak jednoduchý. Je to tam, vítězství nad hmotou. Dobrý, tady tam by se tomu úplně nejvíc, co jsem mohl udělat a krásně svěžně jsme si to hned to. Máme hlavně ten motor, což je úplná pecka, hned se chci podívat k čemu je. No, 44 000. Mně se tady motor jako na Tatru to nebylo, na Maršála, na nic těchhle z těch. No a další mise by mohla být třeba tady ta kompletní analýza. Budeme zpátky nebo stále na netřesitelném ostrově. Je to lehká mise, zkusíme s tím trošku hýbnout. Potřebujeme 2 nákladňáky, je tam nějaký 18 000 platba, předpokládám velice jednoduchou misi, vzhledem tomu, že kemp máme nahoře. Potřebujeme se dostat jenom do prostřed ostrova, kam už cestu v podstatě známe. A je to jenom, chceme natočit pár vedlejších záběrů pro zábavný pseudovědecký pořad jménem Falešná fakta. Je tady pár starých strašidelných kamenných staveb, myslím si, že tu jednu jsme projížděli zrovna v této zrovna epizodě. Takže bych to normálně takhle spláchnul všechno jedním vrzem. Dáme si na to 2 traky, to znamená vlastně ne, takže jednoho necháme. S kterým pojedeme? Ono je to asi jedno.
Ono je to asi jedno. Zahajuji výpravu. To je dobře, že si to můžeš takhle rozdělit, rozhodit. A tady ty mise byly jednoduchý. No teď jsme měli jednu, takže si dáme druhou. Zase primárně budeme hledat jenom ty nejlepší vize a vizuální záběry. Přesně to jsem chtěl tady proskoumat. Udělej první fotku, udělej druhou fotku, třetí fotku, proskoumej oblast 54%, už tu mám krásně proskoumanou. Tady se jelo úplně luxusně. No, byly to ty stavby. Pravdu mají, tohle proskoumám. Tohle mi se v podstatě hotová. No, naštěloval jsem si to, dáme si krásný den. To fíš, to je úplně o ničem jiném. A vyrazíme tady, ta příroda je fajn. Vzal jsem si teda tady majestra. Jako s tím, že bychom tady mohli najít nějaký úkol, ale moc se mi to jako nepozdává, většinou bývají třeba u té základny. Jasný, za ty rupať to všichni vidí. Já to jen tak zkusím pro efekt. Ale říkám, tyhle mise bych chtěl spláchnout nějakým způsobem co nejrychleji. Tu víš, tady je věcí schost, jo. Protože jak říkám, tady fakt není jako moc co řešit, jo. Mapu známe a navíc celá cesta se opakuje. Tyhle mise už jsou hodně stereotypní. Já jsem taky přemýšlel, že bychom vyrazili třeba na Arizonku se podívat, že bych tam vzal Tatru, protože ta Tatra v základu tady nevyužiju, tady už jsou mise horší a horší. Ale v takové Arizoně, na té první mapě, že, která není tak těžká, jsem právě přemýšlel, že bychom si vyzvedli aspoň auta, nějaký to vylepšení, abych měl ten arzenál trošku nabitý a pak bych ty Karpaty dotáhl, ale udělat třeba první mapu. Klidně mi určitě napište do komentářů, vůbec se to nebojte, za první pohnete algoritmem YouTube. YouTube bude doporučovat naše báječná a skvělá videa. No, vy tím získáte můj obdiv, neskonalou přízeň. A velký dík. No, hlavně bychom trošku zase udělali jiný videa, jiný prostředí, abych tam tuto trumu mohl vyzkoušet. Ona má velký náklad, takže bych tam mohl brát schozy, mohl bych tam brát, že jo, ty zakázky vedlejší mise. Takže bych celkem i zarobil. Hlavně bych konečně zjistil na to využití těch motorů. Já tady nevyužiju pomalu jeden motor, co jsem objevil. Tak jestli je to na ty auta myšleno tam právě. Tak bych to takhle jako viděl, no. Ale uvidím, no, můžete mi klidně jako říkat znovu napsat, vůbec se toho nebojte. Boj si dotáhneme Karpaty do zdárného konce. Já jsem pro obě varianty. Techniku už na to mám, ale že ta Tatra by se tam využila, tady totiž nevyužiju, je to škoda, abych se v ní docela rád porjel, už vlastním docela dlouho. A uměl si pěknou výšku po Arizoně v Tatře, ty brďo. Jednu expedici takhle tam prsknout. Krásná práce od úžasné přírody. Jsem si říkal, tady ten objekt bude k něčemu sloužit. Tady bych to měl tak nějak pokryt dalekohled, a co nepokryt dalekohled, měl by pokryt dron. Tady koukám, že je lavina. No, dron by měl pokryt zbytek, já to mám takhle dronem. To tady je pěkný krpál, ale. Tady kolem té laviny, tady to chce trošku jako hodit v očko. Nevidím tu nic, co by stálo za hřích. Příroda krásná, z téhle strany je to téměř nesízní. Tady je schozel. Tam jsme dávali meteostanicu. Já budu fotit. Kde těch zbylých? Mi teď řekni. Kde jsou ty zbylý procenta jako? Ty tři. Tady v tom rožku bez tak, že? Tak jde. Ty doskenujem. Tady jsem se přece s tím Stěpem, tady stačí jenom projet ty stromky. Tak se Stěpem šlo, s tímhle to bude trošku horší. Stěp byl tank, tohle není tank. Má taky dobrou tendenci to prodovat. A tenhle nechal žít, tak to je milovník přírody. No, tady jsem se prosmík, tady je to cek, tamhle. Tady popatrně, opatrně, opatrně. Tady vyjdeš nahoru. Tady bych mohl hodit ten sken, ať mám teda finále vyřešení. Když tam takhle najedu.
Hodím dalekohled. 99, jako vážně. Co těch 100? Už. Teď jsme dávali Matyho stanicu. Ale tam jsme se ještě pravda nepodívali, tam co máme fotit. To jdeme trošku dál než je obvykle. Hoď tam ten skener, kdyby náhodou to ukázalo nějaký vylepšení. O čem silně pochybuju. Ale nikdy nevíš. Náhoda je. Víme co. Přesně. Jsem to jenom zkoušel. Tak, kde to je? Tamhle. Úplně. Profesionálně, když řeknu, tak je to slabý. To je slabý. Pojď maličky, pojď. Vypadá to tu báječně, ale furt. Stále si to užívám, ještě když tady ty mise už jsou stereotypní, tak si to tu stále ještě dokážu užít. Tak, blízkni to. Máme nějaký přehled a nějakou vizi a to vypadá pěkně, to bude starý ohniště, ty kus. Jsem chtěl zamachrovat a dát to narychlo, ale jak to bylo zákeřné, to byla druhá fotka, kde bude ta třetí průba. Řada těchto budov naznačuje, že je na tomto území cosi tajuplného. Díky. No, udělej první fotku. Kromlechu. To je to důl teda. No tak tam bych navrhoval asi fakt vzít toho Akteonka, protože to je přes ten brod, tady už tu cestu znám. Tady přes to údolí já se dostanu. Tady to by neměl být problém pro něj. Cestu nějaký schoz ani brát nemusím, no jo, to je nejrozumnější. Tam nevidím jinou volbu. Tak tady už se jedná o ten... Tady už by měl být jenom ten poslední úsek toho stoupání. Nejrizikovější a nejkrizovější a poslední fotka z celý tíhle mise, tohle byla extra lehká, to nevím proč ji dávají tak nakonec. Jsem si nevšiml, jestli za ní neodevřeš něco speciálního, ale... Myslím si, že ne, to bych si všim. Měl jsem se tam, ale tady jsem taky jel jednou, teď nevím, co jsem tady hledal. Asi vylepší, ne, tady jsme přece teď nedávno, já jsem blázen, teď se to, ještě to je furt v týhletý, v tomhletom videu. Ne, nebylo to v tom, jsme jeli nudy, to jsme jeli nudy, ale taky, tako, tady jsem tu taky jel, je to podobné na tu horu, no, tady je zase ten kopec. Někdy jsme tu jeli, teď to bylo tam zadem. Ale myslím, že to bylo jako lehká, no. Musím sportovně uznat, oproti těm... Ačka, já tam bude takhle trošku tak. Zase nedivoč. Zase pneumatiky nemám, no nevadí. Nevadí, on to zvládne, to je... Tohle je vozítko, nepotřebuješ ani jiný, co? Všechno zatím, všechny mise, náklad, všechno. Tatru vlastně ve finále zachránil taky, ty brýle, to je úplně pecka. No tak tyhle dvě mise, teď jsem si spravil chuť oproti, pokud to teda ještě finish a nedají mi ještě nějaký úkol. Ale oproti těm misím, co byly teď. Jak jsme to tady objevovali a celkově věci bude to udělat, tak teď je to hlavůdka. A ještě stihnu fotku udělat krásně za soumraku. Pokud budu vědět co. Tohle, ohniště. Aha. Ohnisko. Všechno vyřešeno. Fotečka. Od úžasné, ale to není asi všechno. Výprava je dokončená. Ne, tahle byla fakt jednoduchá. Neříkám nic jako, že... Nějaký kotvy, prodaný předměty, jedna zbojní se mnou trpěl poškození. Trvalo to fakt chviličku. Dáme po dlouhý době třetí misi, protože fakt bych to chtěl spláchnout. 25 výprav už tam máme, to je celkem slušný si myslím číslo. Přemýšlím, že si teda zůstaneme na neotřesitelném ostrově. Aby jsme to dneska měli v kompletaci, že bychom se to tak jako hezky projeli. A ukryté pod jezery, ale to je velmi vysoký. A tam když to vidím, to je tam na té straně ty... Kokso, tam sice je pravda, že bychom mohli nalézt nějaký vylepšení nebo něco. Ale zase bychom to měli, no já to dám, no, protože to teda velmi vysoký, no z toho radost nemám. A ještě prchlivá zvířena bychom mohli dát. Což je normální a je to na téhle straně. Když to vem podle odměn,
Tady nedostanu nic a tady taky nic. Akorát jde o prachy. No, tak bychom asi možná prchlivou zvířenu, protože je zkrátka jednodušší. A vzhledem tomu, že už máme dvě videa, tak aby to nebylo tak dlouhý a měli jsme teda pěkně udělat tři takové jednodušší mise, tak si myslím, že bychom mohli tohle udělat, protože jelikož hrozí stavba té přehrady, to už jsme tu dlouho neměli, mimochodem, kdybyste nevěděli, tak řešíme tady přehradu, ano. Pár těch 20 epizod necelých, ale tak nějaký fotky, já jsem vůbec celkově zvědavý, jak to dopadne, teď se docela mlčí. Teď jsme měli tři epizody trošku jiný starosti, když furt jsme dělali meteopasti, furt fotíme do encyklopedii, myslím, že z těch knížek už bychom udělali krásnou encyklopediu. Potřebujeme samozřejmě průzkumníka, fotopasti dvě a dva nákladňáky, pojedeme lesem. No tak zkusíme. Tak já vemu klasiku. Dám si fotopas a zvědáček, budu tím pádem na maximum. Nechám si samozřejmě tohle, ale musím ještě druhýho mistra. Kdyby se to zvrtlo, a aby se nám to trošku neopakovalo, tak si samozřejmě veme maršálka. Ten si též máme dvě fotopasti, taky zvědák, taky kotvičku. Dáme si průzkumníka. A samozřejmě bez Akane Ishidi bych taky nikam asi nejel. Tak, můžeme nasadit, jdeme na to. Tady si nemůžu vybrat, nemůžu, ale jasně, na nic tolik fotopasti, o to je dokonce takhle. Počkej, na to ukazuje tři? Ne, na to ukazuje místa a pak ti to napíše, že si musíš, že tady nejde nainstalovat. No, takže jako asi, když tady by to teoreticky, no tady ještě jako je hodně neobjevený oblasti, no. No tady je ta cesta nejjednodušší, tady já vlastně asi nevím, co bych měl řešit jinýho. I když jednoho borca bych mohl, můžu dát tebe na... Můžu, člověče, ale můžu. No, že bych tady těch bych pak vyrazil třeba sem a zkusil proskoumat tuhle oblast, aby jsme s to udělali trošku zajímavější. Já začnu s maršálem, jestli dovolíte, zahájit výpravu. Jeden bude tam a jeden tam, to je ideální stav, jak jinak to chceš rozhodit lépe. No, jestli se mi bude dařit, uj, tma tmoucí. Počkej, ty seš tady, ale já chci maršálem. S tím jsme totiž nejeli. Fotopasti mají oba. Pochybu, jako jsem udělal, už bych udělat neměl. Maximálně posunu ještě čas, to udělám, aby bylo lépe viditelno. Mohl jsem se kouknout nějaký pneumatiky, něco jsem opravdu jako tuším našel. Mohl jsem se podívat. No tak tady je to jednoduchý, tady si jdu dolů pod té pláži, ale zkusím si jít až tady vzadu. Tady si myslím, že by to pro mě mohlo být daleko schůdnější. Schoz tohle, maximálně tady daleko hledem, jako má taky tušení, že bychom mohli najít vylepšení. Já si myslím, že tady na té mapě ještě nějaký budou, já nevěřím tomu, že to jako co se vylepšení týče, že už jsme tady našli všechno, tomu fakt nevěřím. Tady to zkusím pěkně projet. To nic nemění na tom, že tohle mapa s tou prostřední sopkou je za mě z těch Karpat asi fakt nejhezčí zatím. Ještě jsme teda moc neprojeli tu spící, to je pravda. Jak se jmenuje spící sopka, říkám to dobře. Ta je taky hezká, zatím působila, ale i když ty kuský močály jsou hodně pěkný, ten dub minule to mi fakt tam jsou. Káne. To zase je pravda. No je to fakt těžký. Ale tady to se mi líbí, jak je to rozčleněný, no, prostřed ostrov. Připomíná mi to klasický starý Spin Tire, Snowrunner, Mudrunner teda respektive. Tak, ale tady bych nikde měl zatáčet, takže nepanikař. Koksové rozkákali toho maršála, nemůžu si pomoct, tak hezky seděl ze začátku. Tak tady brzdí, prosím tě. Tady je to prudký jak blázen. Co přinešel, bych dal ten. Zabrzdíš to? Bys měl. Sranda. Tak jeď. Že to jsou ty kameny, ale oni ho vystřelí, člověče. To poceníš raz, dva. Vidíš to? Skokana evropskýho. Ale neskákal jsem si, já nevím, změnili jsme na něm něco, já si myslím, že ne. Tady měla být ta první.
to byla krásná cesta. Zase, hele, tady mi září detektor, ale září červeně. Krásná cesta, krásná cesta. Tady mi to stejně napíše, že to nejde nainstalovat, ne? Šup. Jde. Krásná fotopastíca. Tak, ještě jednu. A to měla být teda tamhle. Tam se dostaneme, předpokládám, pomalu stejnou cestou, to budu se stejně hledat. Je mi to jasný. Tady by se to vyplatilo, jo, tady už to znám po pobřeží, no. Tohle je špatný po pobřeží, proto to tady nemám prozkoumaný, protože po tom pobřeží je to špatný. Ale mám skauta, to znamená, když pojedu tudy, to bych měl zvládnout, to znamená, vrať se tudy, tady to vemeš takhle, to jsem mohl jít. Yamaha asi ne, i když tady ta pláž bude vysoká, ne, ne, neriskuj, neblbni. Času máš dost, daří se, hele, my se máme zase, tady bych si mohl hodit totiž nějaký průzkum. Když se vůbec neděli, by tady klidně bylo vylepšení. Otázka je, jestli já to tady projedu. No, projedu budu muset asi, člověče, to nějak tady projet. Ale tím lesem, to nevím. Pak to maximálně oběc, no. Ale to je jedno, v rámci průzkumu, to je dobrá volba. Tam jsme ještě nebyli a jestli tady v této mapě je vylepšení, tak je to jedno z pravděpodobných míst, kde by mohlo být. Vzhledem k tomu, že mám detektor kovů, tak si myslím, že mi ani nemá kam utíct. A jsem rád, že jsme spláchli tyhle tři mise. On to teda trvalo samozřejmě, se stříhaný to bude svižnější a rychlejší. Nebylo tu ani moc tý zábavy, no abych řekl pravdu. Celkem takový, no tak mise jsem vybíral lehký. Žádný převracení nebylo, to už bylo dost. Svižná etapa, no aspoň zase to bude trošku lítat a ty Karpaty budou malinko odcípat. Nádherná práce, jedeš znamenitě jak maršál. Tady někde nasadil ten dalekohled, ale tady seismograf nic nehlásí, to on bych tam měl nějakou zelenou tubku bych tam bez tak měl. No tady toho moc neuvidím, ale stejně mi to nedá, zkusím dalekohled vyhodit. Co ty víš, kdy se tady objeví prd a ořech? A detektor kovu jen tak jako, že to už je jenom tak z legrace, abych natáhl délku videa, který už je i tak dlouhý. Nuda. Nuda šeť. Ukaž mapu. No nevím, nebo jestli bych to tady neměl spíš sklouznout teď. Tam už ta pláž totiž je daleko přijatelnější. Víme. Skvělé požehnání. To je sice taky dobrý. Ne, já pojedu tudy, protože tam šel jenom o ten úsek spodní. Tam byl problém, tam je ta řeka hluboká, ale to koryto, nebo koryto, tam je ten výkroj, nebo jak to říct. To snesím, to chtěl říct, to neprobouráš, člověče, zas tak dobrý nejsi. No tady, si naskočím na kamínek, tak jdu. Dobré, maršál. Dobré, maršál. To se daleko nějak nebylo už tady někde prd. To jsou dálky, panečku. No tak pojedu ještě tady po pláži, dokud mám tu možnost trošku. Super. Nemůžu nic říct zatím. Víš, jak je cesta, podívej se, to je pomalu fofrek. No jo, to je zase jenom místo, že tady to nejde, už mi to jasný. Už to vidím, pane. A tak, dobrý vědět. Zdá se, že to pro kameru není, to už bych vám řekl, na to už to tady znám docela dobře. No, mohl bych vypustit drona. Teď je otázka. Tady pojedu nahoru, takže tady to asi z té budu muset projet.
No ale drona tam vypustím. Jsou tam nějaký zásoby. Mohl bych si tam doplnit palivo. Celkem jakože pravda. Tady bych se mohl dostat k tomuhle z tomu bodu. To tady zatím to jede jako naprosto, naprosto fenomenálně. Já takhle ještě zkusím teda ten dron. Zásoby si asi doplním, ne? Tady to vypadá fakt dobře. Tady mohlo být všude klidně jako nějaký to vylepšení. Ono samozřejmě bývá u těch s těma autama spojený. Nicméně to nic nemění na tom, že... A ještě jak mu daleko hledá, mě to nedá. Ou, tamhle je most, jo. Ty kokso, to je hustý. Tudy jsem ani nejel. Ani nevím, že se tam dá dostat. To je dobrý, to je hodně dobrý. To je tudy, jak jsem vstoupil, tady jsem fotil, tady je teda jakoby cesta v podstatě. Dobrý vědět. Až nahoru. Ale já už jsem tu jednou byl, a z této strany se tam dá jít úplně nádherně. Tady to maximálně bylo nějaké vylepšení nebo něco. Tak, zvednout a jdem dál. Tady bychom to měli projet, tady to vypadá celkem dobře, dobře zvolená trasa. Je vidět, že půl úspěchu. Tak to bylo prsa. Půl úspěchu a vždycky, vždycky začneš mlejt tady ty nesmysly, tak vždycky se něco jeví, že se něco přihodí. Pojď. A teď jsem to chtěl říct, ten kamen mi prostě... A tak já mám toho zvedáky všechno, že jo. O to můžu víc riskovat a navíc tenhle hupík, ty byl. Ten se převrací sám. No ale protože už chvátáš zase rychlost, jo, už to tam vidíš a... Ale tady mám pocit, že to maršála rozkývali nějak. Tak tady by neměla být ta fotopastice další, ne? To tady tak hezký u toho pobřeží, podívej se na to. Podívej se na to. No teď to je nádhera. Jo, čumel se. To nevím co teď, počkej, já vím, ale bojím se. To je, to jsou vždycky vtípky tohle, no. Uf, nádhera, nádhera, fotečky pro rodinu. Stůj. Nezatočí nebo má problém zatáčet? Tak. No, potřeboval bych dolů každopádně. Ale po čtyřech. To nevypadá jako po čtyřech, to radši takhle objedu. Když je to tu tak dobrý, já bych to sjel, jako už jsem tady si jížděl horší, ale zase když vidím cestu, proč si to komplikovat? Přesně tak. Přesně o tom mluvím. No, samozřejmě tady nejde kam nainstalovat, to už vidím taky. Není zač a další máme kde. Poslední dvě. No, tady už jsem mohl vyrazit i s tím klidně, ale pojedeme ještě sem, tady pak hodím drona, možná nějaký to vylepšeníčko. Teď musíme teda najít, tohle to by jaký nemělo být těžký. Tam bych v podstatě přijel takhle odsad nějak. Pokud se tady taky nerozbiju někde. Nakonec to zvládne asi jenom maršálek zase po dlouhé době. Mm-hmm.
pravá. Tady fotopas půjde, hele, tady vpůjde asi. Super. Tak tady to bylo asi nějaký moc jednoduchý, počkej, já tady hodím takhle okulár. Kdyby jako náhodou, ale nevypadá to, ještě zkusíme drona. Protože jsem tam je trošku oblast, kde jsem ještě fakt nebyl. A nedivil bych se, kdyby tady něco klidně bylo. Špatný signál, 230 metrů, už je fakt dost, no. No, je to tu hezký, ale nic jako typu vylepšení nebo tak něco. Nevidím. Zmapoval jsem si oblast, aspoň teda trošku doufám. No, malinko. Takže stejně konec mapy předpokládám. Jasný, což tady už je maximálně ten růžek. Tady ještě dost docela relativně. Tady je celkem ještě a tady je i cesta do horských labirintů. Potopený nákladák, jo. To jsem si nevšiml ani, čověče. A co pak je to zakusaná? Tak to abych si tam pro něj dojel a cestou. No říkám, tady ta oblast. Jaj, to bych mohl tady přes ty brody, to je přímo u těchto brodů. No, to bychom se tam mohli podívat. Příští epizodu a potažmo si, protože ještě tu máme ne jednu misi. Tak to bychom mohli nějak spáchat, anebo si pro něj dojet potom zvlášť. Dobrá, vážení přátelé, jo, počkej, to ještě ukončím teda. Pokud se to ukončí, báječ, jestli to ukončilo. Tyhle tři mise jsem rád, že jsme takhle spláchli. Nemůžu jako říct nic na to, úplně super, jsem rád, že jste u toho byli, budu moc rád, že to se podpoříte lajkem, komentářem, jakkoliv sdílením. Napište mi klidně názor na tu Horizon, jestli bychom s Tatrou tam udělali jednou mapu, nebo jestli mám už ty Karpaty spláchnout jedním vrzem. Už teď se budu moc těšit, mějte se moc fajn, díky za váš drahocenný čas a přízeň, užívejte život a určitě se budu těšit na další exkurzi v Karpatech. Držte palce, snad přehradu zastavíme pokořit. Mějte se moc fajn, ještě jednou díky za váš čas a čauky zase příště.